věčnou růží básníků. Si vláhou jarních deštíků, tvých očí prozářená tu. Temnou nocí svítí, jak květy bílých šeříků. Máš ve svých dlaních hebkou skrýš, plač nebo směj se, všechno smíš. Jsi matkou, která život nám splétá jemnou sítí, i věčné pravdy o něm víš. Navždy ženo, zůstaň ženo, provází tě staletí, rozesmátou, roztančenou knihou dějin obájenou. Navždy ženo, zůstaň ženou, ve své hlavní roli dál. Navždy ženo, zůstaň ženou, trpící i statečná, nelicituj se svou cenou, buď si vlnou, anebo mořskou pěnou. Navždy ženo, zůstaň ženou, ve své hlavní roli dál. Ve své hlavní roli dál. Jdeme? Tak fuj. Jsem vás. Moment. Tak svátku a pro štěstí. Děkuju, Martine. Jdeme. Dobrý večer, vážení. Dobrý večer, vážené. Dobrý večer. Chtěli bychom pozdravit všechny maminky, babičky, sestry, dcery, tchýně, přítelkyně. Ano, proč ne i přítelkyně? Všechny lékařky, prodavačky, učitelky, zkrátka ženy celé naší vlasti. No, a teď jsem v koncích. Já jsem měla připraveno pozdravení pro všechny muže, kteří se dnes i včera stavili do front před obchody s květinami. Tedy před místy, která jsou jim celoročně utajena, aby se milimetr po milimetru posouvali k uvadlé hyacintě nebo ulemenému karafiátu, abyste mě takhle zaskočil. Jak jste to sehnal? Těžko, Naděnko. Těžko. Ale vraťme se k našemu původnímu tématu, to je Mezinárodní den žen. V dnešní den prožívají ženy slavnostní chvíle, Počkejte. To, co dnes prožívají ženy, to tak trochu vím. Ale mě by zajímalo, co v tento den prožívají muži. Zejména, co v tento den prožívá jeden muž. Ten, který umí sehnat takovou krásnou kytici. Martin Štěpánek. Tak milá Nadějo Konvalinková, pro mě je to den obav. Obav? Ano, obav z telefonu. To vám řeknu takovou příhodu, která se mi stala v roce 71. Takhle jsem seděl, ráno byl Mezinárodní den žen, sedím u kávy, čtu si noviny a najednou se ozve telefon. Já ho zvednu a tam slyším svého přítele. Buď zdrav, máš dneska volno, já povídám, mám. Tak si vem něco slušného na sebe, já totiž dělám estrádu k Mezinárodnímu dni žen a vybouch mě recitátor. No tak já jsem se sebral, kamarád pro mě za 10 minut byl a jeli jsme na Kačerov. Tam jsme vystoupili, byli jsme přivítáni, já jsem tam odrecitoval, dostali jsme chlebíček, já se s přítelem loučím, říkám, buď zdrav, když budeš něco potřebovat, vzpomeň si, já už se domů dostanu sám. Říkal, no kamaráde, to jsi se zbláznil, protože za 10 minut musíme být na Lhotce. Tak mě naložil, jeli jsme na Lhotku, ze Lhotky jsme jeli potom někam, tuším, na jižní město, potom jsme jeli do Jenče, do Řevničova, do Dox, na Kladno, do Slanýho a pak už nevím vůbec, kde jsme byli. Večer jsem přijel domů asi v 7:30, žena na mě kouká a říká, prosím tě, kde jsi byl? A jsem povedal, já nevím. Říká, no to jsi celý, ty je Mezinárodní den žen a ty se někde flákáš. No. Ale jakou básničku jste to tenkrát recitoval?
Trápím se, trápím. Myslím si, kde bych tě nejraději potkal. Ulice střídám, parky a nábřeží. Bojím se krásných lží. Bojím se lesa. V poledním lese, kdo miluje, srdce své neunese. Na můj práh, kdyby si vstoupila, snad bys mě tím zabila. Chtěl bych tě potkat i v lukách. V lukách je vlání na všechny strany, pokorné odevzdání. V lukách je nejprostší života stůl. Rozlomíš chleba, podáš ženě půl. Chléb voní zemí, bezpečný úsměv svítí. Až k pláči je prostý věneček z lučního kvítí. A oblaka letí, přeběhlo světlo, přeběhl stín. Muž má touhu rozsévače, žena má úrodný klín. Chtěl bych tě potkat i v lukách, šel bych ti vstříc. A až bys mi odešla, ach z večera již, bys na mne nemyslela víc, než naděkovný a prosebný můj hlas. Jako bych jen splavem byl, který v lukách krásně zpívat slyšela. Děkuju vám. Děkuju za obojí. Dnes svátek máš, je v březnu květ, ať zaspívá si celý svět, je krásné žít. Ať z dětských úst jen zaznívá ta píseň nejvíc pravdivá, chcem lásku mít. Tak proto, mámo, zpívám, je to znát, slzu máš, když chleba i sůl na svůj slavnostní stůl pro nás prostíráš. Ať v dnešní den máš přání dost, jsi vítán každý, kdo si host. Chcem láskou slyšíš, jen tobě zpívá, zdvihne číš, jde s kytkou přát. Dárek, co ti napoví, že v sobě skrývá cukroví, on moc má tě rád. Jen tobě, mámo, zpívá, vidí sám, že slzu máš. On se vším, co zná, v tobě svět objímá i celý život náš. Dnes svátek máš, je v březnu květ, ať dozví se to celý svět. Chcem láskou žít. Chcem přátelé, spíš vážené přítelkyně, my jsme si připravili pro dnešek písničku, která se jmenuje Holka Neres. Ta písnička bude ženám jistě lichotit a je z ní zřejmé, že naše skupina má k ženám kladný poměr. Oh,
dívám do ohně a vzpomínám na první lásku, která nekoroduje. Přítel z osady mi vyprávěl, že léta vdaná v Havlíčkově broduje. Je to moje holka Neres, mám ji rád na plnej cerez. Do dneška přišlo o své jméno rodné, naivní to dítě hodné. Aneška od Brdu si odpočinu, vyrazím na Vysočinu, typuju to na pantr, tak přijde ní. Hledat se mi bude těžce, ptát se budu po Anešce, neznám totiž její nové příjmení. Nakonec tu holku Neres, co mám rád na plnej cerez, vyhledám Anešku svou, já vím jistě, rezavou na žádném místě neshledám. Od Brdů si odpočinu, vyrazím na Vysočinu, typuju to na pandr, tak přijde ní. Hledat se mi bude těžce, ptát se budu po Anešce, neznám totiž její nové příjmení. Nakonec tu holku Neres, co mám rád na plnej cerez, vyhledám Anešku svou, já vím jistě, rezavou na žádném místě neshledám. Thank you.
Tak se vám zatím tak přemýšlel, Naděnko, a co myslíte? V čem byl učiněn v našem 20. století největší pokrok? V medicíně. A jistě. Obrna, spála, tuberkulóza, to jsou dneska překonané záležitosti, ale já si přece jenom myslím, že je to v něčem jiném. Fyzika? No správně. Ještě ve 40. letech se například tvrdilo na školách, že atom je nejmenší částice hmoty, dále nedělitelná, čemuž my se dneska smějeme stejně tak, jako kdyby nám někdo řekl, že je země placatá. Zatím, co my moc dobře víme, že je to geoid a že se točí. No to víme výborně, ale já si přece jenom myslím, že existuje něco důležitějšího. Vesmírný výzkum? Jistě, ale je to postavení ženy. Jen si vemte, jak vypadala žena minulého století. To byla především matka, babička, dcera, vnučka. Dokonce neměly ženy ani volební právo, zatímco dnes. Nejenom, že za necelé 3 měsíce půjdou k volebním urnám, ale budou i voleny. A jsou to lékařky, vědecké pracovnice, učitelky, přadleny. Podílejí se na vedení našeho státu, v národních výborech, ve federálním shromáždění. A přitom jsou to taky babičky, maminky, manažerky. Takže to mají o mnoho těžší. To bych řekla. A my už taky dneska víme, že v mnohých odvětvích se ženy mužům nejen vyrovnají, ale že je i předčí. Správně. Já jsem vám nedávno četl takovou statistiku, podle které je žena za volantem daleko disciplinovanější než muž, takže zaviňuje daleko méně dopravních nehod. A existují ještě další důkazy? Ano, to víme. Takže z těch žen minulého století se stávají tvorové dokonale emancipovaní, kteří nás jednoho dne možná předčí ve všem. A proto si myslím, že je nejvyšší čas, abychom se my, muži, začali vyrovnávat ženám. Mezi náma dávám to fušku. Sváří a léto vytváří, je skalice jak nebe modrá, kde kdo si zkouší, je-li voda vodorovná. Jestli pak víte, že se chudíte, když jste jako smutný pán. Je tady léto, to není dobře být sám.
stačí jim chvíli, dodat si síly, pozor hoří, přihoří vám. Má daleká dívka, je tady, už se na mě dívám. Stůj při mě, lásko, ať slunou lásko tě mám. Je tady léto, to není dobře být sám. Je slunou lásko den první, už se bojím loučení. Proč léto s tebou má jen 90 dní? Na jevišti léta kulisy světa haslou. Denní premiéry nikdo nám netleská zas. Zda dobře jsme hráli, to ukáže jenom čas. Je slunou lásko den první, už se bojím loučení. Proč léto s tebou má jen 90 dní? Je slunou lásko den první, už se bojím loučení. Proč léto s tebou má jen 90 dní? Proč léto s tebou má jen 90 dní? Máš mě rád? Hm? Moc? Ne? Jak moc? Hodně. To je fajn. Co nám vlastně schází, že jo? Peníze. No, jenomže peníze nejsou všechno, ty. Ošklivé. I když se za ně dá hledat co skoupit, viď? Já bych si za ně koupila moc kytek, samý azalky. Ty bys nebyl rád, kdybychom měli moc peněz? No, ještě. Viď? Já kdybychom měli jednou moc, víš, hodně peněz, tak já bych ti koupila samý krásný věci. já bych ti koupila takovou tu žiletku, víš, co se teď nosí na ten krk. Ze zlata, aby ti dlouho vydržela a pak bych ti nechala udělat takovou vanu jako bazén, víš, po schodkách bys vešel dolů, abys to mohl plavat, čvachtat se. A tam bys měl jablíčkovou pěnu a jablíčkový šampon a jablíčkový mýdlo. Ty bys si voněl, ty bys si mě voněl. Ale to nejde, teď ty myslíš pořád jenom na mě. Teď přeci to takhle nejde. Víš, co já bych ti koupil, kdyby jsme dostali fůru peněz? Kdyby se odevřel strop a padl sem balík peněz? Víš, já bych ti koupil, a ty to víš, ale co? No nevím. Ty to víš? No nevím. Já bych ti koupil, a ty to víš. Azalku? Já bych ti koupil celý, ale záhony azalek. Já bych ti koupil skleník plný azalek. Vyklad, přeháněj. No, nechal bych ti ušít bílej kostým, byly by tam takový vytlačovaný azalky. Ty by si měla závoj, ten by nesměl být dva malý kucí ostříhaný jako azalky. Na hlavě květináč s azalkama. To by bylo. A víš, co jsme si pořídili potom? Ne. Takovýho malýho. Co? Zrzavýho. Chlapečka. Chlapečka. O, chlapečka. Jezevčíka. No. Hlavně, že se máme rádi, viď? Jo. Šmudličku, tobě kručí v břiše. Jo. Ty máš hlad, viď? Už od svatby. Já jsem ti ten dvakrát uvařila. Knedlíky s vajíčkami, teda jenom knedlíky, protože ty vajíčka já si vypočím od sousedky. Jo. Já ti to hned půjdu udělat. Šmudličko, a přišel ti taky dopis. Jo. Já se takhle kleknu, aby nebylo slyšet to kručení. Kdo ti píše? No to nevím, kdo mě píše, to je. Co? No. Nějaká ženská, co? A to je ženská. Ne. Co to je? Posíláme vám 5 000 korun, to je nějaký. Co za co? To je za ten překlad, co já jsem udělal. Jaký překlad? My jsme dostali 5 000 korun. My jsme dostali 5 000 korun. Šmudla by dělal 5 000 korun.
Šmudla viděla 5000 pak, že jsem k ničemu, já jsem... Bude jablíčkový šampon. Ne, pane, jablíčkový šampon, no, my jsme taky mohli pořídit něco jiného, ne? Páni, pěti, to by se mělo oslavit. To by se mělo oslavit. Mám něco ostrýho? Okurky. To ne... No, okurky, my prosím, nic jiného nemáme. To budeme slavit a budeme do sebe spát salátovky, nebo co jde? Ale nemáme nic jiného, nevadí, zítra koupíme. Koupíme, já vemu 5000, pojedu do kšeftu, přinesu koňak, dvouhvězdičkovej. No, abych bylo hodně, ne, no, malý becherovčičky. A teď si koupíme cigára, kdyby někdo přišel. Takový ty dlouhý, ty, no, ty drahý, ty stůj. Bezantky. Stůj bezantky, tak. A víš, abych si mohl pořídit konečně lyže. Já bych si koupil kestle. No, to neví, co to je, ale je to drahý. No, a vázání, mark na to, konečně místo tepláku bych jezdil ve šponovkách tadyhle. Když bundu na hlavu, takovou čepici tadyhle z bambulí, to je co? Můžu? No, lyžařskej soukromej, vy bys náhodou nechtěl? To je všecko pro tebe. A prosím tě, snad jsem to tolik neřekl. Já neříkám, že ty nic nedostaneš, tobě třeba koupím naušnice. Diamantový. A ne teď. Zatím si můžeš jí nechat propíchnout uši. Já bych chtěla bílou azálku. A bílou azálku, ale nezačínej porád s bílýma azálkama, co porád s bílýma azálkama? Já jsem viděl pár korun, no tak snad si za ně můžu něco pořídit, ne? Počkej, ty jsi řekl, že jsi viděl, že si za ně můžeš něco pořídit. No. No to je výborný tohleto. No to je opravdu výborný. No. Ty jsi vydělal pár korun, ty si za ně něco pořídíš, jo? No. Takže ty dovedeš být romantik akorát, když jsi švorc. Ale když máš hodně peněz, tak to seš... Co? No? Klasický primitiv. Můžeš to říct ještě jednou? Primitiv, klasický. Já jsem primitiv? Klasický. Prosím, neopakuj to pořád, to se ti nějak zalíbilo tohle slovíčko. Za to ty seš dáma teda. To. Vy jste byli vůbec tobě, celá rodina. Proti tobě teda jsem dáma, to buď ubezpečenej. Když přišel k nám domů, tak jsi měl akorát vidličku a nůž. Jo, pardon, ty jsi měl ještě lžičku, promiň. Žičku jsi měla, vidličku. Akorát to na boty. Já jsem měl vidličku a nůž a zbytečně, protože to, co jsi si uvařil, my jsme házeli rovnou z okna, víš? Tak ať ti vaří ta zrzavá koza od vás z kanceláře, co ti tak dojemně dělá kafe. Je to možný, aspoň to není hysterka a nemele furvo při blbejch a zalkách. Počkej, kdo je u tebe hysterka? Já, že jsem hysterka? Já jsem hysterka, no tak dobře, tak když jsem hysterka, tak jsem hysterka, je to tvůj oblíbený talířek, viď? Dobrýnko, takhle, je to tvůj hrneček? No je, viď? Co? Aha, je tohle tvůj popelníček, je, viď? Tak. No to k tomu, že to je krásný talířeček, to no, jsme jeho koupili se čím, aby se měl nádherně, tak. Dobře, a jde další. Děvenko, podávej, rychlujeme to. To bylo tvoje. Nezvoň teda nás. Ale smoňte. A dře, smoňte. Když otevřít. Ale od cesty, jste pošťák a nepocestnej, prosím vás. To jsem, to je moje. Ne, měl stám, to je zase je můj. Je to moje, na to napsáno pán. By tam muselo být napsáno stará přihrblá. No, je furt dneska. Při kontrole vašeho účtu jsme zjistili, že nám dlužíte 4970 korun. Jako nedoplatek. Domovní zpráva. Zaplaťte do 3 dnů. Takže my nemáme nic. No, máme 30 korun. Kam jdeš? Tady necháš tohle. Maminko, jdu zrujnovat květinářství. Proč? Koupit bílou azálku. To, že je tady, není náhodou. Je dechem hodin, které dávno jdou. Je dnem, co otvírá snad všechny dveře, co tu jsou. Jen račte dál, jen pojďte blíž, a každý, kdo má tajnou skrýž, je květů pár, ať najde v ní. Jen pojďte blíž, jen račte dál, já už dneska 3krát přál a dávno nejsem poslední.
pro ten dnešní den je zván, teď každý, i pan Kristián, co chtěl dál pro ten jeden žít. Já však vám, ženám, co tu jsou, bych přál a nejen náhodou, po celý rok svůj den žen mít. To, že je tady, to se dá. Nač tolik frází, různá přísloví, těch drobných květů pár, ty za nás nejlíp odpoví. Jen račte dál, jen pojďte blíž, a každý, kdo má tajnou skrýč, těch květů pár, ať najde v ní. Jen pojďte blíž, jen račte dál, já už dneska třikrát přál a dávno nejsem poslední. Jen pro ten dnešní den je zván teď každý, i pan Kristián, co chtěl dál pro ten jeden žít. Já však vám, ženám, co tu jsou, bych přál a jen náhodou po celý rok svůj den žen mít. Blíž, jen račte dál, já už dneska třikrát přál a dávno nejsem poslední. Jsem ti první pusu dal, v tu chvíli zapomněl jsem, kdo v tom filmu hrál, němý a černobílý, myslím, byl všem k smíchu právě on, tvou píchu smil. V životě jak v kině vkus a kýč se snoubí, byl jsem z toho dlouho celý pryč, stáli jsme pod podloubím, němý film, jak zdá se, nemusí být pase, nestárne a má se hrát. Kino Gloria, Kino Gloria, film co film, samé lepší zboží, přišli jsme včas, oh, oh. Kino Gloria, Kino Gloria, samý pliš, měká křesla v ložích, vítají nás. A Kino Gloria, příběh z doby, která ztrácí lesk, dožil mě z nenadání, nalil divný stesk. Pojď zas na staré filmy, možná mají své chyby, mnohým z nás se líbí víc. Splát na jasnou řečí hovoří, ač němý, smích je div se kino nezboří. Tam s tebou dobře je mi, čeká nás deskách, kde hraje spousta hvězd, já mám je rád. Kino Gloria, Kino Gloria, film co film, samé lepší zboží, přišli jsme včas, oh, oh, oh. Kino Gloria, Kino Gloria, samý měká křesla v ložích, vítají nás. A Kino Gloria, Kino Gloria,
co film, samé lepší zboží, přišli jsme přát. Oh, oh, oh. Kino Gloria, Kino Gloria, samý pliš, měká křesla v ložích, vítají nás. A Kino Gloria. Martine, co si představujete pod pojmem žena? No tak tvora, se kterým se my muži můžeme jen velmi těžko srovnávat. Například je to lepší automobilistka. Ale já to myslím vážně. Tak tedy vážně. Lékařka, prodavačka, učitelka. Ano, ale co pro vás znamená žena? No tak babička, maminka, manželka. Ano, a ta? No to je lepší automobilistka. Já vidím, že se okruh vašeho myšlení uzavírá a proto jsem si pozvala někoho, kdo tuto problematiku lépe ovládá. Vítám Otu Brouska. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já mám pro vás takovou otázku. Tak prosím. Co si představujete pod pojmem žena? Moji manželku například, nebo maminku, nebo dceru dospělou. Ano, ale co pro vás žena je? No tak může být třeba jeřábnice, prodavačka, učitelka, lékařka. A každopádně automobilistka lepší než já. Ale já myslím, co pro vás znamená žena, ta vaše. Teď vidíte, co jste si nadrobil. Ale já to myslím vážně. Tak dobře, já se pokusím vážně odpovědět. Ta moje tedy. Nejsem odborník, Naďo, jako třeba doktor Plzák nebo jiní znalci něžného pohlaví. Moje žena je pro mě tou nejlepší ženou na světě. Neboť zajisté každý z nás mužů, my jsme totiž sobečtí, my mužové, si myslíme, domníváme se, že milujeme tu nejlepší. V mém případě už je to hezká řádka let. Ono se říká, že čas je nepřítelem lásky, že láska oprýská, zvětrá, ale to oprýská jenom nátěr. A ty opravdické city trvají, zůstávají. Ovšem, láska není nic daného, nic hotového. Podle mého názoru to není stav, nebož je to jistý druh, jak bych tak řekl, tvorby, tvoření. A musí se o ní usilovat. Den ze dne, hodinu po hodině. A já si myslím, že to stojí za to. Slyšíte to, Martine? Snad to slyší. Že je dobré dát si trošičku s takovýmhle druhem tvorby práci. A teď vám na sebe něco prozradím. Já bych si přál, aby se v mých očích moje žena neměnila a přesto, aby byla měňavá. Prostě, aby byla taková, jakou bych ji chtěl mít. Ale já vám to radši dopovím písničkou. Chcete? Kdyby Don Juan byl mojí ženu znal, určitě by po světě už jinou nehledal. Proč měl bych jinou chtít? Mám doma mír a klid. Mám já se pro mne každou promění. Dnes je chladná, zítra snívá, ohnivá i mlčenlivá. Prostopášná, cudná, nemá, ani paša víc žen nemá. Vlažná, sladká, něžná, hříšná, uražená, naivní a pyšná. Marnotratná, skromná, chtivá, veselá i podmanivá. Stále jinačí, jak se mi uráčí. Mně na celý život jen ta jedna vystačí. Dnes je chladná, zítra snívá, ohnivá, mlčenlivá, prostopášná, cudná, nemá, ani paša víc žen nemá. Vlažná, sladká, něžná, hříšná, uražená, naivní a pyšná. Marnotratná,
skromná, chtivá, veselá i podmanivá. Kdyby Don Juan byl mojí ženu znal, určitě by jako já už jinou nehledal. Určitě by jako já už jinou nehledal. Sedět viděli, kluci měli řeči, já je nevnímal, ona byla sama, nikde její král. S řádkou drablů jsem se tehdy potýkal, snad jí o nich nikdo nikdy neříkal, nebylo mi tehdy vůbec do zpěvu, však náhle jsem byl zcela blízko objevu. Však to bylo, táhlo mě to k ní, hrodala mě stále stejná obava, jestli tuhle šanci právě nevzdávám. I když nepatří
nepatřil mi ani její stín. Nepřiznal bych nikdy, že v ní nepatřím. Čím dál méně bývalo mi do zpěvu, vrátil jsem se k místu svého objevu. Chtěl jsem s ní být, já chtěl s ní být, s tou smutnou holkou s citronovou šálou. Hledal jsem ji ve všech městských uličkách, hledal jsem ji po bytech i na cestách. Propadla se někam jako v pohádce, kvůli ní jsem chtěl i hory pokácet. Až na jednom malém tichém nádraží spatřil jsem, jak lukálka ji přiváží. Teď jsem se mohl klidně pustit do zpěvu, vždyť právě jsem byl zcela blízko objevu. Že teď ji mám, vezu ji k nám, tu smutnou holku s citronovou Tak, zatím jsme hovořili o tom, že se nám ženy už téměř ve všem vyrovnávají. Proč téměř? Řekněte rovnou ve všem. Prosím, mluvili jsme o tom, co pro muže žena znamená. Vy značně nedokonale. Nejlepší automobilistka. Ale víte co, vrátíme se k názvu pořadu. Navždy ženo zůstaň ženou. Martine, kdy je pro vás žena ženou? Kdy? Když na ní spočine oko se zalíbením a vůbec to nezávisí na létech. Ano, znám 30leté ženy, které chodí nakupovat v teplácích vytahaných předu vzadu sešlapaných pantoflíků. Ano, a to jsou přesně ty, které celý den sedí v kanceláři v kožešinové čepici, protože neměli čas se učesat. Ale tomu nevěřte, žena si musí najít čas na to, aby se upravila, aby neustále zůstávala ženou. To jste řekla moc hezky. Za vás i za nás muže. Protože takové ženy vždycky byly, jsou a budou předmětem našeho obdivu a zájmu. Hrej mi plavovásko, má malá nenadásko. Dál mi hrej, slýchám, jak pilně bušíš do piana, a mám tě od samého rána. Nejraději jsi krásná, když hlavu skláníš ke klánu. Bez tvého pozdravu jsem náhle sám. Hej mi, plavovásko, má malá nenadásko. Hrej mi dál. Možná odběhneš jak hříbě, jako by se mi tenhle příběh pouze zdá. Jsi krásná, když hlavu skláníš ke klávesám. Bez tvého
jsem náhle sám. Hej mi, plavovásko, má malá nenadála. Jakoby se mi tenhle příběh pouze zdá. Hej mi, má plavovásko, má malá nenadála. Okamžik. Hned to bude. Okamžik, prosím. No. Tak. Dobrý den. Prosím, pojďte. Děkuji vám, paní doktorko, děkuji vám. Prosím, pardon. Hluboce se omlouvám, prosím, že ruším tak časně a ještě k tomu v neděli ráno. Ale to nevadí, já stejně brzy vstávám, prosím. Ale to víte, taková novina, taková zpráva. Ano, já nechápu. Věřte tomu, já sama jsem se to dozvěděla teprve včera. Jenže to vysílali v noci všechny stanice. Ano. Nobelova cena. A udělena naší vědkyni. Dovolte, abych vám upřímně blahopřál. Děkuji vám. Promiňte, děkuji vám. Ale věřte tomu, já jsem ani nečekala, že já to nemůžu pochopit. Já to vzácná skromnost, ale s tím teď budete muset skoncovat. Nepochybně dáte tiskovou konferenci, že ano? To budu muset. No samozřejmě, film, rozhlas, televize. Vždyť na vás budou upřeny oči celého světa, paní doktorko. Ale to jsem nechtěla. Já jsem nečekala, že to... Takže já jsem první. Já jsem skutečně první. No. Naše redakce přinese první interview s naší první nositelkou Nobelovy ceny. Dovolíte, abych se posadil? Prosím, jo, tak. Děkuji vám mnohokrát. Já bych vám, paní doktorko, položil několik otázek. Ano. Jak vlastně došlo k tomu vašemu kolosálnímu objevu? Hermínko! Ano? Já zase nemohu najít ani jediný čistý kapesníček. Promiň, Oskare, ale máme návštěvu. To je... Kamilku... Redaktor Kalous ze Světa v ilustraci. Promiňte, že ruším tak časně ráno. Ne, ne, vůbec nerušíte, ne. Já už jsem dávno vzhůru. To Hermínka dneska rušila s tím svým luxorkem, víc? No to nic, ale já jsem ani nepíp. Já jsem ani nepípl. Protože dneska má opravdu veliký a slavný den. Já znám, mám z ní strašnou radost. My máme všichni radost. Ano. No, tak se posadíme, ne? Ano, děkuji vám. Pane redaktore, posadíme se, prosím. No. Tak. Prosím, Kamil. Moment, uděláš nám přece kávičku, miláčku, ne? Ano, zapomněla no. jsem. Já jsem totiž ještě dneska nesnídal. Miláčku, já jsem tě nechtěla budit. Aha. Neměl bys si pojednou kouřit zlato? Kafičko bude hned. Co? Tak co byste potřeboval? No samozřejmě rád bych se dozvěděl to nejzajímavější o vaší paní, o její práci a také něco ze soukromí. Ze soukromí byste rád, no. Tak napište, že jako žena je jedinečná, ano? A jako člověk světová. A to odjakživa. Odjakživa. Kamile, prosím tě, já mám jenom bábovku, nebudeš se zlobit. Ale prosím tě, proč bych se zlobil, to nemůžeš takhle před panem redaktorem vždyť. Přece já nejsem žádný primitiv, abych dával vedle sebe bábovku a Nobelovu cenu, že? Voda už se vaří, kávo. Ano, vaří se voda, výborně. Můžu vám taky položit ze soukromí nějakou otázečku? No prosím. Míváte taky v neděli k snídani jenom tuhletu kupovanou bábovku? Ne, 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 náhodou ne. Žena je chirurg, víte? A má tu manuální vzručnost, takže peče. Peče? Ano, peče. No to vám závidím, příteli, to vám závidím. Tak, tady je kafíčko.
Ano, tak vidíte to? Kafíčko je tady. Děkuji vám. Děkuji. Děkujeme ti, drahoušku. Kafíčko je tady, ale cukr tady není, pusinko. No, zapomněli jsme cukříček zase. No, jistě. Ne, no, ale nemáš se za co pomlouvat, miláčku. My víme, že máš v hlavě daleko podstatnější a důležitější věci. Ovšem, lžičky si zapomněla taky, že? Ne, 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 ty jsou tady, Kamile. Jsou tady, no. Jsou tady, ale tu paručku máš nějak tak najít, já to držím. Kamile, já jsem, odpuste, prosím. Má velký den prostě, no. Promiňte, ale jak vás tak sledují, tak ano. Vám velmi závidím tu vaši rodinnou harmonii. Ano, harmonii, to jste řekl velice krásně. Mohl bych si udělat snímeček, prosím? No prosím, můj byt je vám k dispozici. Ne, já myslím vás. Tak jak jste, prosím, v tom domácím oblečku? Počkejte, není to příliš negliže? Ne, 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 to je všechno v pořádku. Taky, drahoušku, tady máš... Moment, miláčku, pozor, lezeš nám do záběru. Promiňte, prosím. Děkuji. Děkuji vám. Škoda, že jste to nevzal potom, já jsem se nádherně smál. A mně to stačilo, ten úsměv byl dokonalý, dokonalý. Ano, pojď, miláčku, už můžeš, ano, pojď, už můžeš, no. Tak to vidíte to, no. A zase taková, řekne se, maličkost, že? Ale Hermínka nemůže, Hermínka, nositelka Nobelovy ceny, nemůže pochopit, když se cukr dá do kávy dodatečně, že káva vychladne, protože cukr ke svému rozpouštění potřebuje nesmírnou spoustu kalorií. Já vím, je to taková maličkost. Ano, prosím ale... tě, odpust mi to, ale já jsem ze všeho tak vyjevená, zvláště. Vyjevená, no tak každý jsme nějaký, miláčku, to přejde. Paní doktorko, no. Muž formátu vašeho manžela takovou maličkost lehce překousne. Slyšíš? Já mám nápad. Ano. Co kdybych to interview nazval Manžel slavné ženy? Co říkáte? To je přece báječný nápad, ne? No já nevím. Ne. Co myslíš, Kamile? Co no myslíš ty? No myslím, já myslím, že já snad ani, že hlavní přece, že, no ale víte, že to není tak špatný nápad? Víte, že to je dokonce výborný nápad? Hermínko, můžeš zatím do kuchyňky si umýt nádobí a my to tady s panem redaktorem dáme pěkně dohromady. Ano. Nádherná krásko, jsi jako sen, jak bludička záříš a pak přijde den. A najednou zdá se a znovu a zas, že na té tvé kráse je tu a tam kas. Jsi jako vůně, jsi jako dým, když vidím tě z dálky, když o tobě sním. A když jdu blíže, je kouzlo to tam, a znovu si říkám, jak málo tě znám. Z plakátu schlížíš na všední svět, žiješ pár týdnů, pak taješ jak led. Je mi tě líto, tvá krása je klec, jsi půvabný šperk, malá zbytečná věc. Nádherná krásko, tak braň se a křič, vždyť nejlepší léta jsou za chvíli pryč. Já vím, je to smůla a byl bych moc rád, kdybych věděl, co říct, jakou radu ti dát. Nádherná krásko, jsi jako sen, jak bludička záříš a pak přijde den. A najednou zdá se a znovu a zas, že na té tvé kráse je tu a tam kas. Z plakátu slížíš na všední svět, žiješ pár týdnů, pak taješ jak let. Je mi tě líto, tvá krása je klec, jsi půvabný šperk, malá zbytečná věc. Jsi půvabný šperk, malá zbytečná věc. Nádherná krásko. Přišla a hned řekla, že nemá, nemá čas, že prý mám tady na ní čekat, zítra zas. Oči měla těkavé a nohy samý spěch, řeči víc než laskavé a milé na pos.
slech. Nevím, proč mě to jenom dělá, dělá jen. Počkám ty zítra zase jako každý den. Čekám a třesu se a potím od rýmy. Kdo ví, co dneska mi zas povím. Osmá dávno odbyla a schůzka byla v pět. Ta mě zase ranila a pro mě hasne svět. Nevím, proč mě to jenom dělá, dělá jen. Počkám ty zítra zase jako každý den. Tak, dejme tomu, že je po svatbě. Dejme tomu. A novomanželé jsme my dva. Tedy vzájemně. Tak. No a nastává období líbánek. A hned po nich, někdy už během nich. Vzájemné ohledávání. Sondování partnera po stránce domácky praktické. Je to doba, kdy nesmíte udělat chybu. My oba už jsme to prošvihli, ale pro ty, kteří to mají všecko ještě před sebou, pár dobrých rad, prosím. Dáma má přednost. Prosím. Tak tedy novomanželka. V daném případě já. Umije v nepřítomnosti manžela okna. Mimochodem první chyba. Této činnosti musí být manžel přítomen, aby věděl, co to obnáší. Ale stalo se, umyli jsme okna a manžel přichází. Co udělá ona? Nazdar, miláčku. Nazdar, miláčku. Tak... Co je tady nového? Manžel nechápavě civí. Asi takhle. No tak, tak se rozhlídni. Podívej se, no, pojď sem tadyhle. Podívej, umyla jsem okna. Uh-huh. To je nádhera, viď? Uh-huh. No. No. Co udělá on? No, víš, Naděnko, no, není to špatný, ale no, podívej se, ta čmouha. Čmouha? No, dýchni na to a vezmi na to noviny. Aha. A ona bere noviny a políruje ono místečko. No a Naděnko, co ten rám? Podívej se, rám. Co ten rám? No, na to musíš vzít ten jar, nebo jak se to jmenuje? A ona přikyvuje, bere jar a čistí rám. No a co ta klička? Klička. No Naděnko, podívej se na tu kličku. Na to přece musíš vzít sidol. No sidol, Naděnko. Ano. A ona bere sidol. Čistí, políruje, odstupuje, kontroluje, opět čistí. Zatímco manžel usedá, bere knížku a pouští diskrétní tlumenou hudbu. Tak to je prohra. První, ale za to absolutní. Dejme tomu, že jsme umyli okna v manželově nepřítomnosti. Ale jak to má vypadat posléze? Manžel přichází a co udělá ona? No, ahoj, Naděnko, co pak se stalo? No, Naděnko, tak co pak? Já jsem ti chtěla udělat radost. No, a proč pak pláčeš? Pojď se podívat, no, co? Tu je hrůza, co? Já jsem umyla okna. No jaká pak hrůza, co na tom je tak tragickýho? No teď se na to podívej se, ta čmouha. Ale prosím tě, žádná čmouha tam není. Ale já žádnou čmouhu nevím. Podívej se na ten rám. No, ten rám je docela pěkný. Strašný, jo, pěkný. A co ta klička, no to je úplně, to je, no co budeme dělat? Nic, Naděnko, nic. Hezky si zatím odpočni a já to za tebe dorazím. A v této chvíli bere on noviny, jar i sidol a čistí, leští, políruje, odstupuje, kontroluje. Zatímco žena usedá, bere knížku a pouští
tichou, diskrétní hudbu. Tak tohle je mužovo absolutní K.O. Dopustil se celé spousty chyb. Propásl totiž rozhodující okamžik, který nastává po prvním společném obědě či večeři ve dvou. Tak jaké to bylo? Naděnko, skvěle. Jo. Skvěle. Teď si hezky odpočiň, udělej si pohodlíčko a já ti zatím umí nádobí. Všimněte si, že tato rafinovaná věta vyloudí na tváři i úsměv. Ale já bych tě třeba pomohla. Nech to na mě, nech všechno na mě. A manžel se dá do umývání nádobí. Umývá, umývá, až narazí na velkou křišťálovou broušenou mísu. A teď nastává okamžik, který vyžaduje naprosté statečnosti. Zvedne mísu do výše očí, oči zavře a upaží. Co se stalo? Já ti, Naděnko, nevím. Martinku, snad ne ta křišťálová mísa. No představ si zrovna ta, já nevím. Ale co... Martinku, to byl přece dárek. O to víc mě to mrzí. Vezme do ruky dva hluboké talíře a opět je umístí do prostoru. Co se děje? To už ona nevydrží a běží do kuchyně. Naděnku, já nevím, tady ti byly ty dva talíře, přece... přitom se otáčí a schazuje dvě broušené sklenky. Martinku, tak víš, seš moc hodnej, ale tohle všechno, no já si to radši umeju sama, jdi pryč, prosím. Tak já ti zatím aspoň vyluxuju. Ano. Deluxovat, přitom musí přetrhnout hadici od luxu, potom se mu podaří propálit žehličkou sváteční ubrus, rozbije na parketách sklenici s medem a tím je definitivně od všech domácích prací osvobozen. A ona se potom svěřuje svým přítelkyním. Hoky, on je Martin hrozně hodnej, ale nepoužitelný. Tak tohle byly problémy začínajícího manželství, jenomže léta plynou. Manželé stárnou a přicházejí jiné starosti. A o problémech manželství tak po 15 letech vypráví písnička Charlese Aznavoura Můj ideál. Vypadáš vážně, komicky a s tebou žít mám navždycky. Kde je tvůj půvab, něha vzruch, jsem dnes pro tebe míň než vzduch. Nemáš už snahy za pětník, z tvé lásky stal se všední zvyk. Ať se mi nikdo nediví, že se mi všecko protiví, že ve snech za něž nemohu, nehraješ hlavní úlohu. Hledáš mě jako detektiv, však nebyl by to žádný div, kdybych měl jiné zábavy, když doma nic mě nebaví. Nevíš snad, jak mi pije krev tvůj líný nepořádný zjev. Když to tak s tebou půjde dál, to jsem si dal, to jsem si dal. Vypadáš vážně komicky a s tebou žít mám navždycky. Kde je tvůj mužný půvab styl, ač tak se snažíš ze všech sil. Kdeže ty loňské sněhy jsou, já že sru nad tou proměnou. Vysoké čelo můčeš, jak chceš tu progresivní pleš. Pod křivkou panovačních úst teď vidím druhou bradu růst. Vím se, když se dovídám, že prý máš jiskru, vtip a šarm. Za dveřmi necháš všechen švih, na gauči usneš v pantoflích. A já pak z dlouhé chvíle snad mohu ti plomby počítat. Ty jsi byl, ach, člověk by se smál, můj ideál, můj ideál. Thank you.
Ze srdce kámen by mi spad, kdyby ses chtěla usmívat. Vrať mi to klidné zázemí a ráj tu mám už na zemi, pokud jde o tvou línii. Až příliš se ti rozvíjí, udělej něco pro krásu. Cvič třeba podle rozhlasu, chtěj se mi líbit jako dřív. A svést se nechám kdykoliv. Poslouchej, jak mám vážný hlas, buď trochu milá na mě zas. Uměla si to víc než dost, když stála s o mou náklonost. Což v tobě zhasl všechen cit, vždyť jako dřív to může být. To štěstí, než jsem si tě vzal, to bych si přál, to bych si přál. Kéž by se vrátil onen čas, kdy rozechvěl mě pouhý hlas. Och, jako jedle samý sval, mi lásku věčnou sliboval. Já vím, máš rád své pohodlí, však kdybychom se dohodli, nebyl by každý z nás tak sám. A netěšil se Bůh ví kam, tak se mi zdá, že nakonec to není jenom moje věc. Kdyby snad jiný měl mě rád, říkám ti, kdyby možná snad, byť se mi líbil sebe víc, je proti tobě pouhé nic. I přes ty velké slabiny jsi ty můj drahý jediný. Jsi jaký jsi a budeš dál můj ideál, můj ideál. Vážení diváci, dovolte, abych vám... Člověče, prosím vás, mohl byste mě vysvětlit, kde se tady berete? Počkejte, myslíte teď tady nebo vůbec? Vůbec. Jako vůbec, já, no tak, jak bych to řekl, já byl počat, tedy tatínek s maminkou si počínali tak, že jsem byl počat. Ano. A pak jsem byl donošený, já jsem donošený. No nevypadáte, ne? Vypadáte přenošený. No. Donošený a pak jsem se zrodil, tedy 10. listopadu 18, to jste tady ještě 4 roky nebyl. 5,5 kila jsem vážil. Vy jste nepochopil moji otázku. No. Já se neptám horníčku, kde se tady berete, já se ptám člověče, kde se tady berete. Mně. Já se nezajímám o zrod váš, já se zajímám o zrod člověka. Jako vůbec, ano, plnej vůbec, ano. Ach tak, no tak člověk, no tak o tom jsou různé názory. Musí být moc. Moc. Teorií bude hodně. Ten ví to, ten zase ono. No a dohromady víme hodně. Hodně. Hlavně my dva. Až moc. Jeden o druhým. No. Jeden o druhým. Ale vraťme se k tomu zrodu. No tak takhle, jsou dvě základní teorie, které bych vám předestřel. Jenom dvě? Pro vás jenom dvě, to stačí. Třetí byste nepochopil. Můžeme začít buď od Adama. Prosím. Nebo od opic. Své předky sem netahejte. Spokojíme se s Adamem. Adamem, dobře. Adam, tedy ne, že by se tím stál, za tím názorem, ale tvrdí se, že byl vlastně vytvořen z hlíny, že to byl takový keramický člověk v podstatě, tedy při hlíně. Jako golem. Jako golem, tak asi ano. Z hlíny uhněte. Ano, tak, jako golem. Tak ovšem, víte, něco mu chybělo. No oběma něco. Oběma něco ano, chybělo. No. Podívejte se, například golem, no. Aby se mohl dát do pohybu, no. Aby mohl chodit vůbec. Ukažte. Ty krásně děláte golema. Proč vy hrajete lidi jinak? No. Aby golem mohl jednat, no. Potřeboval co? Šem. Ano, potřeboval šem. Šem. Tedy do dneška se jaksi neví přesně, co to ten šem vlastně je. Jsem to viděl ve filmu. Císařův pekař, nebo pekařův císařův. Pekař, tam to byla taková kovová kulička. Ta se musela vkládat sem do čela. Do čela, aby měl tady. Ano, no, člověk vždycky musí mít tady. No, musí. No, měl by. No. Ale povinný to není. Ne, ještě ne, doufám. Doufám, prostě dostal šem a od té chvíle máte... Ano, no, golem měl šem, měl. Ano, a co ano. To bylo platné? Nic. No pohyboval se. Ničil.
To jo. Pustošil, slepá, brutální, hrubá síla. Já vzpomínám, co on jim na Barandově pobořil těch dekorací tam. No celý stěny kácel. No do dneška se z toho nemůžu vzpamatovat. Ano. Jež to opravdu tady měl kdo? No v tom filmu ten pekař, Matěj. Ano, ten měl tady. Ano. A teprve jeho zásluhou se z té ničivé síly stala síla kladená. Tedy vlastně pec, vlastně v tom případě pec. Ano. Ale vraťme se k tomu Adamovi. No, také Adamovi něco chybělo. Všem takový nějaký. Ne. Podívejte se. Adam, na rozdíl od golema, byl muž. Ano. Živý muž, ano. A živý muž, jestliže je opravdu živý, jestliže to opravdu je tedy muž, jo, nutně postrádá, co? No tak tu knoflík, tu stovku, to... Ženu. Jo tak, vy myslíte zásadně, no to... Ano, živý muž ženu, potřebuje ženu, samozřejmě. Ženu. Tak i Adam, samozřejmě. A taky Adam byl prostě jednoho dne uspán. To byla první narkóza v dějinách vůbec. Jednoho dne se probudí a kouká vedle něho člověk. Ano. Ovšem, pozor, ano? Trochu jiný. No, místy. Ano, místy. Například delší vlasy ano. A... Tvary. No, ale od té chvíle mu ke štěstí vlastně nechybělo nic. Kromě žebra. Od té chvíle, vzpomeňte, měl o jedno žebro míň. No, tomu nechybělo. No, tak ne. O čem nevěděl tomu? Víte vy, kolik máte žeber? To já ani nenahmatám, no to špekavý. No, tak to, o čem nevíte, nemůžete ani postrádat. Prostě tomu nechybělo. Prostě se probudí. Probudí a vidí žena. Kolem, najednou vidí vedle sebe ženu. Ovšem ano. V té chvíli ten Adam netušil, co to je, co to ano. Znamená, kdo to je, proč to je, kde se to bere, k čemu je to dobré. Ano, k čemu je to dobré. Jak je to mají poslání. Ano, žena. Ano. A to i dneska se muž probudí a kouká vedle něj žena. Ano, neví, proč tu je, že ano. Někdy ani neví, kdo ano, to je. Ano, neví, k čemu je dobrá. Až teprve, když žena vstane, jde do kuchyně, uvaří kafe a přinese mu to do postele. Najednou mu svitne. Svitne. Ano. Přímo svitne, ano. Najednou pochopí. Ano, a tak i Adam pochopil, ano. Když přinesla tu snídaní, Adam pochopil. Co mu přinesla? Jablko. Takže ona hned do něj dietou, jo? Ano. No a on si řekl, hle, žena, no, žena bude u mě pečovat, bude se starat o moji stravu, o moji linii. Ano, protože do té doby snídal guláš s knedlíkem a prazdroj. Ano, a od té doby je tady žena vždycky všude. A všude. Jak říkají šerše la femme. To říkají? Kdo to říkají? No tak většinou Francouzi. My říkáme, hledejme ženu. Ovšem to je nepřesný překlad, správně bychom měli říct, hledejme ženu vždycky, ve všem, ano, všude. Ano, všude. Prostě žena to je... Moment. Pardon. Já vám povím zajímavý postřeh. No. Uvědomte si, prosím, že žena může člověka nejenom jaksi nakopnout nahoru, povznést ho výš. Až ke hvězdám, někdy, ano. Znám citát. Za věčným ženstvím jsme neseni výš. To je nádherné. Ne, to je krásné. Goethe. Prosím? Goethe. To je co? To je jméno. Goethe. Čí? Ale... No jeho Goethe, znáte. Neznam. Ale znáte. Ne. Johann Wolfgang Goethe. Neznam. Eine kleine Nachtmusik. A, pa. Tak, no. Tak. Ano. Dobře, na jedné straně žena může povznést muže výš, k výšinám, a. Nad oblačným výšinám, ale na druhé straně, pozor, může žena srazit člověka do propasti. Ano, může. Ano, no jo. To je tak, když jsme vznášeni k hvězdám, tak je to vždycky dílem ženy. Ale jsme-li dole, je to vinou nás. Mužů. Ano. Ano, prostě je tady žena, která bych řekl, obohacuje společnost. Já bych to řekl lépe, jestli byste dovolili. Samozřejmě, řekněte to lépe. Ano. Já bych řekl přímo, že žena kultivuje. Jož to. Žena kultivuje lidstvo, člověčenství. Kam vy sáháte pro ta slova? Žena kultivuje společnost. Ano. Ale pozor, nejenom společnost. Žena kultivuje dokonce i společnost malé. Ano, takovou... Vezměte si to, čemu se říká pánská společnost. Ano, muži sami mezi sebou. Je. To nikdy není. Nemám to rád. Já to strašně nemám rád. Víte, to je vulgární, ordinární. Padají nechutná slova. No, je. Například tuhle, jak jste řekl to... Neříkejte to. Ne. No, já bych to ani nevyslovil, ale... No. Vy jste to řekl. No.
A vejde žena a najednou se slova pročistí, vyjasní, zduchovní. I vy jste zduchovněl, jak vešla ta blondýna na vás. Já jsem říkal krásné věci. No, potom jsem říkal krásné věci. To tady řekněte. Jak jste říkal třeba, no tak tako, ty věci byly hezký, co jste říkal, všem ty myšlenky. Ty to... neříkej. No. To bych ani nepomyslel. No prostě předtím, než vůbec se žena objevila nejen v té malé společnosti, ale vůbec. Než se objevila vůbec. Kde byl muž? Kde byl? Kde žil? V jakém prostředí mezi zvěří? Ano. Já bych se nebál říci, že muž v té době sám byl dokonce jistým druhem zvěře. Tak. Neměl před sebou příklad, neměl na sebou ideál, vedle sebe vzor. Ale všichni by byli takoví. Všichni by byli takoví. I my dva bychom byli tací, věřte mě. Kdybychom žili stále mezi samými nosorožci a hrochy a krokodýly a tchoři. Ano, pouhým okem k nerozeznání. I pouhým nosem. Tak. Ano. Ale naštěstí je tu právě žena, která... Žena, která nás provází celým životem. Celým životem. Od kolébky ke hrobu. Ano, ano. Kojí nás mateřským mlékem. Balí nás, aby nám nebylo chladno. Přebaluje nás, aby nám nebylo mokro. Pak nás převede na stravu tuhou. Někdy dokonce velmi tuhou. Ano. Učí nás používat prvních zoubků a prvních příborů. I posledních zoubků ano. Někdy. Ano. Ano. Nebuďte osobní. Ne. Ano, žena prostě kultivuje. Ano. To si řekněme přímo, žena kultivuje. Ano. Žena z nás prostě činí lidi. Lidi, to jste řekl velice hezky. Velice hezky jste to vyjádřil. Víte, žena nás, bych řekl, učí nejen v těch prvních dobách a rocích našeho života. Ale pořád. Ale i později, pořád. Ale pořád. Pořád, jste řekl správně, pořád. To člověk je 50 a pak je mu 60, vám to jednou bude, nechci vás děsit. Ne. Ale pořád je tady žena, která říká, jak to chodíš do dveří, proč jsi nepřezul, tohle neber, tamhle to, vem si čistou košili, tuhle krabatu si neber k tomu saku, jak to sedíš u stolu a jak se používá příbor. Pořád nás kultivuje. A v tom je ta krása. Nádhera života. Ano. Prostě nebejt ženy, tak si to přiznejme rovnou, tak snad ani nejsme. Nebýt ženy, to ne, bychom vůbec... určitě nebyli. Nebyli. Já myslím, vážení příteli, že bychom to měli završit tím, že bychom vyslovili takovou definici. Ano, udělali bychom úhrn svých myšlenek. Úhrn, ano, měli navrhuji bychom definici. Vyslovit definici, já navrhuji více. No. Měli bychom vyslovit díky. Díky. Lásku. Vděčnost. Obdiv. Hold. To je to pravé slovo. Je velmi důležité. Velmi vzdát hold, ano. Hold je velmi důležité. Velice, tak hold se nedá nic dělat. Vyslovíme hold. Prosím. Já bych to řekl tak. Já taky. Žena bez muže. Ještě? Ano. Žena bez muže je žena. Ano. Ale muž bez ženy není nic. Není nic, ano, není nic. A teprve příchodem ženy k tomuto nic. Jo, vzniká muž. Ano. A teprve spojením muže a ženy vzniká co? Člověk. Celý člověk. Já vám děkuji. Já vám gratuluji. Já vám... Hrál jsem ti hrál nad řekou, sám s kytarou pravěkou. Tvůj zrudlý klaun, tvůj vlčí mák, tvůj nejhezčí spolužák. Jak se máš, kdo tě má, kam se schoulíš? Hrál se mnou, hrál v triolách, hrál vítr sám na jolách, v dálkách já měl tvůj dech, tvou blízkou tvář, mě splněný celý snáš.
kdo tě má, kam se schoulíš. Slouchám triolám, rád obraz tvůj zavolám. Zpátky já chodil k vám, tvé pusy krást. Máš ještě svých 17. Tak to už je pro dnešek opravdu všechno. Loučíme se s vámi a přejeme všem lékařkám, učitelkám, prodavačkám, tkadlenám, že nám v zemědělství... A taky babičkám, maminkám, manželům. Že nám za volantem, zkrátka všem ženám, tedy i vám, Naděl, to nejlepší. A já bych chtěla popřát všem mužům a poděkovat jim za to, jací jsou. Protože nám nic jiného nezbývá. Oni už stejně jiní nebudou.